Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a v tomhle videu vám ukážu můj oblíbený denní look. Tak začneme nejdřív tím, že si uděláme peeling, proto jsem tak červená. A další věc je určitě primer. Primer je důležitý, aby vám make-up celý den hezky seděl na pleti. A já konkrétně používám primer od Vizartu. Je to spíš určený primer na oční okolí, ale mně se osvědčil opravdu i na pleť. Hezky rozjasní tu pleť a ten make-up potom na tom drží opravdu sám. Jako make-up používám od Trendy Dab matující make-up. Tenhle ten make-up jsem si hodně oblíbila. Od té doby, co se mi po vysazení antikoncepce docela radikálně změnila pleť. A mohu doporučit i funguje naprosto krásně bez pudru. Potom si pravidelně tedy dělám i obočí. Úplně nejsem zastánce moc výrazného obočí, jako dva slimáky. Jako je teď momentálně docela trendy. A opravdu si vybírám i ten nejsvětlejší odstín a i si pomáhám docela i roztíráním prstem, aby ty linie kolem toho obočí nebyly tolik výrazný. Potom samozřejmě je důležitý pořádně vklepat pudr do pleti, aby se ten make-up zafixoval. A samozřejmě konturování. Já používám Chrome od Essence, byla to limitka, takže si úplně nejsem jistá, jestli tenhle ten pudr, třpitkatý pudr, ještě v drogerce seženete. Každopádně já mám radši takhle tmavší odstíny, který pak následně blendím. Obočí pak ještě fixuju řasenkou na obočí, je to značka od Essence, zase ten nejsvětlejší odstín. Nemůžu zapomenout samozřejmě na rozjasňovač, moje nejoblíbenější věc. A při tom denním líčení já si opravdu dávám pozor na to, aby to nebylo moc výrazný. A dávám opravdu jenom lehce trochu na oči, na nos, abych si ten nos hezky opticky zúžila, na vrchol tváří a trochu nad obočí. U očí také dávám trochu do koutku vnitřního. Tohle to je úplně nejlepší řasenka ever. Můžu všem doporučit. Používáme ji s mamkou už několik let a nemůžu si ji vynachválit. Je to řasenka Super Shock od Avonu, hezky rozděluje a prodlužuje. Spolu s touhle řasenkou používám ještě řasenku od Dermacolu Mega Lashes, je taková růžová a ta naopak řasy krásně zahustí. Takže tyhle ty dvě kombinace já doporučuju. Samozřejmě nemůžu zapomenout ani na vodní linky, vytvoření takového kočičího efektu, který se mi moc líbí. A následně taky tekutý linky, který si teda nedělám pořád, ale jednou za čas. Moje zatím nejoblíbenější tekutý linky jsou ze Sephory. Ty můžu doporučit všema deseti. Nerozpíjí se a udělají krásný, jednolitý linky. No a teď už jen zbývá tekutá rtěnka matná. Tu mám konkrétně nejradši, je to Apricot od Dose Colors. Tak snad se vám tenhle ten look líbil, když tak mi dejte vědět do komentáře. Pokud máte nějaký dotazy, neváhejte se mě zeptat, ráda odpovím. Mějte se hezky.